Čau lidi, tady Bazim a jsem tady s další epizodou. Opět si zahrajeme podle daily rituálu, takže se jdeme rovnou na ně podívat. Úspěšně otevři jednou exit gate Smack Thomas. No, tak to asi abych nebyl tak akční a často neumřel. Ale jdeme na to. Takže za survíka tentokrát, za což jsem teda rád asi. I když poslední dobou mám radši killery. A musím si dát mojí bývalou nejhlavnější. Tak, mám zvolenou Mac Thomas a můžeme jít do hry. Začínáme. Tak, kde to jsme? Macmillan Estate, oh la la. Ježíš, já jsem se ani nekoukl, co mám za perky, já myslím, že tady nemám ani... Ježíš, proč mám kočku sakra tady? To je vidět, že Mac už jsem asi pár let nehrál. Ale nemám tady ani ten perk na to healování, sakra. Už ani nevím, jak se to jmenuje, abych se mohl healovat bez medkitu. Já mám fakt úplně výpadky už. Tak, to abych mohl otevřít bránu, tak samozřejmě potřebuju... A už někdo dostal hit a sakra. Tož nevím, jak budu pomáhat v téhle hře. Oh, tam je hned další genoš, cože to jsou fakt tak blízko vedle sebe, jo. Tak to asi vlítnu hned tam, jestli se mi tenhle podaří rozjet. A zajímalo by mě, kdo to je. Jestli to je trap... Oj, to kouká tímhle směrem. A tady. Kdo to je, tyjo? Tyjo, jestli tam je basement, tak to GG docela. To tam pro tebe asi nepůjdu, jako normálně bych šel, ale budu sobec, jelikož potřebuju daily. Jo, to tam. O, kdo to byl, co to bylo? Jde mu pomoct. Je tam dělal někdo genoš. Já tenhle dožít, hele on tam asi půjde. A nebo nevím, co tam blbne. Jestli před ním utíká nebo mu jde pomoc. To je vrejt. To vypadá na vrejta. Jo, to je, o, dostal hit týpek. To zahrál moc dobře, no, když akorát dostal hit. Já ti jdu, holka, pojď. Už jde sem, jo? By the way. Jo, ty máš jo, self-care se to jmenuje, jasně. Počkej, tohle bude rychlejší, já ti pomůžu. To bude rychlejší než self-care. Okej. Okay. Ježiši. Body! Mohl bych ho stunout v tom, ale seru na něj. On běží tam, já se nechci prozradit. Já jdu, hele, ona ho dělá? Jo, ona dělá ten genoš, nice. A už ho skoro má. Já jí pomůžu ve dvou, to bude ještě rychlejší. Akorát já si potřebuji otevřít tu bránu, tyjo, to bude hardcore jako. No, sorry kámo, bohužel. Dobrý, dodělej ten genoš, já běžím tam tomu. Okej. Okay. Já běžím teda tamhle k tomu. Když dělám... dobře voní, dobře voní. Už jenom jeden genoš. A kde je brána? Ta je někde tady. Hele, pojď, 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 Mac, pojď. Na genoš. Pojede rychle. Pomůže mu tam ta aspoň. Jako hodilo by se to dost, kdyby mu pomohla. A nevím, kde je, ta bude někde tam, je tamhle brána.
A jí pomůžu tak do 3/4 a pak poletím v bráně. Dělej, dokud neumře, on tam bude kempit plus minus kolem něj. Dobrý, dodělej to, já letím v bráně. Doufám, že jí to dojde. A pojď holka, pojď. Dodělej ten genoš, no tak, yes. Musím. Hele, nice, pomohla mu. Pojď. I za cenu smrti to daily chci mít splněný. Jeboj. Ještě kousek mě dělí od mýho. A ten jde po třetí už. A rip. Nice, mám to completos. Kámo, ty, jak to nevím, to už ti asi nepomůžu jako. Ty jdeš po třetí na hák. Ty, kdyby to nestih, blokuj ho. A ona to neumí. Sorry kámo, jak na ty vole. Oj. O, sprint burste, děkuji ti, zrovna včas. Ty vole, jde za mnou. Help! Kde je? Ty vole. Ty vole, se blíží. Aj! Ještě jsem to dostal, ale samozřejmě už jsem spadnul. Už jsem spadnul do exitu. Daily, no jo, je to tam. Poslední dobou se ty daily docela dařej. Jelikož tohle byla hodně rychlá hra, tak si dáme ještě jednu za survíka, protože bez daily nemusím nic splnit a můžu to hrát tak, jak chci hrát já. Jdeme na to. Samozřejmě budu hrát se svojí oblíbenou Niou. Co je ve Shrineu vůbec? Nějaký teachable perk, který bych chtěl? Sprint burst, no tak ten už mám. Nechci, všechno mám. Ale co bych chtěl, tak od tohohle, myslím, že jsem to říkal i v minulý epizodě. Od tohohle Davida. Ten dead něco, nebo ježiš, ale koukejte ten ping. 305 ping, ten týpek nemá asi moc dobrý internet. No to je jedno no, zahraju to s lagama. Chtěl bych ten dead něco perk, vůbec fakt teď si na ní nespomenu, ale je hodně dobrý, hodně se používá. Přijde mi to asi nejsilnější perk, co mají survíci, ale jak říkám jako, ještě jsem se do té hry jako nedostal. Nehraju to tak často, hraju 2-3 hry max, jako denně, většinou je to 1-2. Takže nevím vůbec, jak se ty perky teďka pohybujou. Každopádně jdeme do další hry. Oh, Red Forest, co to je za mapu, to je nějaká nová bažina. A nebo co to sakra, ježiši, tak to nebyl asi dobrý nápad hrát s tímhle pingem. Guys, řeknu vám, to je tam někdo chodí killer, to vypadá, že to je ten šokovej. Že to bude zase terapie šoková. Každopádně vám nebudu lhát, guys, ale tuhle mapu... What? Absolutně jsem tuhle mapu ještě nikdy nehrál. Vůbec nevím, co to je za mapu, jestli to je nějaká... nadstavba bažiny nebo tak něco, ale... fakt vůbec nevím, co to je za mapu. Ještě jsem ji nehrál. Asi jsem to řekl třikrát, ale nevadí, snad to chápete. Hej kámo, každý na bednu, pojď mi pomoct s tím genošem, no. Budou bodíky, no ty lagy jsou teda dobrý, no. Tenhle killer nemá zrovna dvakrát nejlepší internet. Pojď kámo, vůbec se toho neboj, prostě to spolu opravíme. A půjdeme dál, jo? Pojď za mnou potom. Je tam ten great skillček. Pojď. Tak, dobrý, dvejte, pojď. Dvejte, nevíš, co to je za killera, neviděl jsi ho? Je to šokovej. Sakra, to co je za mapu, tyjo. Dvejte, řekni mi, kde je další genoš. Kam ty jdeš zase? Jo, tady je brána, to... Jo, tady je genoš.
Jak se to laglo, hele, ale teď je bedna moje, ok, teď je bedna moje, ty sněl tamtu, já si vezmu tuhle, protože tam bude nějaký super medkit. Hned ti jdu pomoct, jo, já se v tom musím pohrabat jak bába v koksu. O, oh, medkitek, fuck. Tak tím bych si moc nepomohl, protože na tom svým mám aspoň Adony. A ah, skoro great kill, skill check. Pojďme to, je tam, 150 bodíků je na účtě. Je vůbec nějaký killer, ale jako jediný co, my děláme Genoši? Dělá tady Genoši ještě někdo? Proč slyším ty zvuky tak divně? Zatím jsem ještě, kam pak půjdem, tam? Mám takový pocit, že mu to brzo spadne, jo. Ale great skill check další, dobrý, je to tam. Co-op action point, wait, kam šel? No, pojď sem. Tady nebude ten killer, když půjdeme hned pryč, ale už jde bacha. Ale to by ho mohlo, tamhle další genoš, by the way. Jo, hele, odlákalo ho to, pojď. Dvejte, pojď, tady je další genoš. Ale tamhle nahoře je další, vidíš jo? Pojď, ale pojď nejdřív uděláme tenhle. Pojď sem. Máš asi taky sprint burst, čel, že nesprintuješ. Jo, to je hák, the hák. A tamhle sprintujou ze zhora, jo, tamhle, už ji vidím. Dobře se to tam laglo. Dobrý port. Ale ona nechce asi skočit, doufám, že nepůjde sem. Ne, vypadá to, že ne. Oni dělali ten genoš tam nahoře. Ona je tam asi odchytla. My s dvej tam už třetí genoš, GG. GG easy. Ne, to rank 20, jo, takže jako... Pohoda, jako. My jako taky jsme neudělali žádnou skill akci, prostě chodíme ke od genošu ke genoši, jako. Co tamhle nahoru, půjdem tam? Asi jo, co? Pojď. Počkej, ty chceš tam? A já bych šel možná nahoru. Shit. Já se nemám kde skrčit. Jak se jde nahoru? Já to fakt vůbec neznám, tyjo. Ale mapa docela pěkná, jako. Ty vole, what the fuck? Neutíkej sem s ní, prosím tě. Ježiši! Ty vole, vata! What the fuck was that? Oh shit. Já absolutně nevím kde je. Ne, neprozrazuj, kurva. Jo, ona tady jde po týhle ctí, aha. Počkej, a proč ji nebere? Vole, kde je? Jo, už ji bere. Kde je ten genoš, tyjo? Je, ona měla tu, jo. Fakt, že jo. Kde se zase to? Ale už jdou pryč asi. Pojď sem. Vejte. Pojď. Ale ona to slyší, hele, ona... Je, počkej, jo, hele, ona jde po tamhle tý. Slyší ten náš genoš nebo ne? Já myslím, že asi ne. Krátký pek má trošku jako lagino. Uděláme tenhle genoš a půjde mi pomoct, pak když nemá Noeda. Kam s ní jde? Tady je asi basement, co? Tohle hádám, že to je nějaká budka s basementem. Bum. Tam, že budu mít jenom body do objektivu. O, oh, basement. Ale to doděláme, ale. Lol, ona šla hned ze ní a pomohla jí. Uj. Dobrý, no jeda nemá. Ale běž otevřít, kterou jdeš otevřít? Ok, já jdu otevřít tu druhou, aby tam ty dvě měly prostor na obě. Pojď holka, já ti, hele, healnu tě u brány, jo. Nejdřív jí otevřem, jo, pro jistotu, just in case, ona sem nepůjde, neboj se. Když tak schytám hit za tebe a ty utečeš. Já ti healnu, neboj se, don't be scared. Hele, jde sem, fucking hell, utíkej holka, já to otevřu, oj. Vedle, karamba, aj tady jsem, ten lag, oj, dobrý den, dobrý den,
Dodge! Hele lidi, já musím! Au. Já se musel, no. Týpek asi byl vidět, že mu to docela laguje, no. Tohle je smůla jako guys, no. Co to neutáhnou ani hostovat, prostě. Raid match, no. Jak to mám raid, no. Byly lagy, no. Ale aspoň se týpek jako snažil, no. Ale 16 jako, pan Stark. Takže je tam nějaký jakože... harassment, griefing, feeding. Není tam nic jako, že měl lagy, třeba by věděli ostatní. No, to je jedno. Každopádně, dneska byla takováhle dvojepizoda z Survíka. Takže já vám moc krát díky za sledování, doufám, že se vám tahle série líbí a uvidíme se u další epizody. Jsem Bazim a loučím se s váma. Čau.